Otrokovice se začínají oblékat do vánočního hávu. Radnice vydává voličské průkazy pro prezidentské volby. A do lesů v okolí Otrokovic je kvůli kalamitě stále zakázán vstup. Dobrý den, vítám vás u posledního listopadového zpravodajství televize Otrokovice. A právě konec listopadu je ve městě spojen s instalací vánoční výzdoby. Technické služby rozvěšují po celých Otrokovicích světelné ozdoby a přímo na náměstí pak vyroste i vánoční strom. A letos čeká na obyvatele města i jedno překvapení. Tady ještě chystáme vánoční výzdobu k osvěcování vánočního stromku. A jak jste si možná všim na záběrech, tak jsou vyzdobeny koše zelení a přibudou ještě nové barevné vánoční koule, to je překvapení pro lidi, kteří si myslí, že pořád bude polystyren, to není pravda, už bylo nové, krásné koule, třpitivé. Strom samozřejmě bude taky a bude převezený z Kvítkovic. Pracovníci zahradnictví technických služeb Otrokovice se v současné době vedle výzdoby města věnují i výsadbě rostlin a neustále se přitom setkávají s jedním závažným nešvarem. Vánoční výzdoba bude jistě krásná, ale Vánoce jednou skončí a máme tady vysázené čerstvé záhody trvalek, tak bychom rádi poprosili občany, ať respektují rostliny, které nejsou vidět, ale jsou tam, čekají na jaro, aby to jaro bylo krásné, tak prosím vás, nešlapte nám po záhonech, uvítáme to my i všichni ostatní na jaře, že jste to dodrželi. Pro žáky 9. tříd nastává pomalu, ale jistě okamžik, kdy se mají rozhodnout, kam povedou jejich další kroky ve vzdělání. K tomu se jim snažila pomoci i tradiční burza škol, kde se prezentovaly i dvě školy z Otrokovic, gymnázium a průmyslovka. Potenciálním studentům prioritně nabízíme přátelské prostředí, což je asi to nejdůležitější. Pak samozřejmě nabízíme nejvšeobecnější vzdělání, které v podstatě může gymnázium poskytnout, protože jsme zůstali věrni té historické podobě těch všeobecných škol. Necháváme žáka dostudovat všechny předměty až do 4. ročníku a tím pádem mu posouváme to rozhodování až do poloviny 4. ročníku, tedy až do doby, kdy opravdu se může reálně podívat na to, co vysoké školy nabízejí, v jaké kvalitě, která vysoká škola by ho oslavila a nenutíme ho ke brzké specializaci, kterou svým způsobem poskytují jiné školy a je to samozřejmě v té chvíli pro toho žáka problém, protože ta volba se posouvá třeba do 2. ročníku a nepochybně je to zbytečně brzo, pokud studuje gymnázium. Jaké máte zpětné ohlasy právě na tu univerzálnost Otrokovického gymnázia? Zpětné ohlasy máme v podstatě pozitivní, protože když třeba v této chvíli vydalo SCIO své zjištění a ptalo se možných budoucích vysokoškoláků, v kterém okamžiku se rozhodují na vysokou školu, tak téměř 60% říká, že se tak rozhoduje ve 4. ročníku a to do pololetí a dalších 20% říká, že se rozhoduje ještě po tom pololetí 4. ročníku. To znamená, současní žáci podle těchto průzkumů, což nejsou naše data, ale data jaksi z velkého průzkumu, které dělal SCIO, opravdu odsouvají tu volbu až na velmi pozdní dobu, v závislosti právě na tom, že čekají, co nabídnou vysoké školy, v jaké kvalitě a co je osloví. Vzhledem té univerzálnosti je to studium náročnější oproti, řekněme, běžným gymnáziům? V něčem nepochybně ano, protože toho žáka nutíme opravdu studovat všechny předměty, nemůže se některým vyhnout. Navíc všechny předměty dostudováváme až do té úrovně, kterou požadují vysoké školy. Takže v něčem ano. Na druhou stranu je to u nás vykoupeno právě tím, že jsme malá škola a tím rodinným prostředím, takže k tomu žákovi se snažíme přistupovat individuálně. Nabízíme řemeslné obory s výučním listem a špičkové maturitní obory s maturitou, ale máme ještě jednu takovou perličku, nabízíme dokonce maturitní obor, ve kterém po dobu 4 let studia získají absolventi ještě i výuční list a je to obor, který žádná jiná škola, ať už střední nebo průmyslová nebo všeobecně vzdělávací škola, nemá. Jsme jediní ve Zlínském kraji. Jaký je ze strany žáků základních škol zájem o střední průmyslovku v Otrokovicích?
Je to všeobecně asi stejné ve všech školách. Ze svého, nebo myslím si, že poslední dobou se začíná projevovat to, že rodiče, kteří zatím bohužel rozhodují o jejich budoucím zaměření, začínají zvažovat a začíná se trošičku projevovat to, že je zájem o řemeslné obory, což je v podstatě dobře. Kde nalezlo uplatnění vaši absolventi? No, teď jsem to využíval u spotu, jedním slovem všude, protože máme takové obory, takovou směsící oborů, kde všichni ti absolventi, ať už budou osoby samostatně výdělečné, nebo půjdou dál na vysokou školu těch maturitních oborů, najdou lehce uplatnění. Například u těch chemiků je ve Zlínském kraji asi na 100 chemických a odvozených firem, z toho je asi 50 až 60 firem plastikářských a dalších 10 gumárenských, takže mají všude uplatnění. A u těch řemeslných oborů se počítá s tím, že ti žáci mohou udělat eventuálně i nástavbu dvouletou, takže mají taky maturitu, vyrážejí potom se sami živit jako samoživitelé, jako podnikatelé. Už jen necelé 2 měsíce nás dělí od volby příští hlavy České republiky. Budoucího prezidenta si zvolíme 12. a 13. ledna, s velkou pravděpodobností ale ve druhém kole o 14 dní později. Už nyní ale přinášíme informace o možnosti vydání voličských průkazů. Voliči, kteří chtějí volit jinde, než jsou zapsaní ve stálém seznamu voličů, by mohli požádat voličský průkaz, který je opravňuje volit na území České republiky v každém volebním okrsku, který by jim vyhovoval a který by mohli navštívit, mohou na voličský průkaz odvolit i v zahraničí. Požádat o voličský průkaz již mohou voliči nyní. Žádají obecní úřad podle místa trvalého pobytu, kde jsou zapsáni, takže občané Otrokovic by požádali o vydání voličského průkazu na městském úřadě v Otrokovicích a konkrétně na přepážce evidence obyvatel. Požádat lze dvěmi způsoby, buď se dostaví osobně, nebo mohou využít takzvaného podání, a to buď v písemného, které je potřeba, u kterého je potřeba, aby byl ověřený podpis voliče. Lze podat žádost elektronicky, a to prostřednictvím datové schránky, ale tady je to, dá se říct, možnost pro voliče, ty, kteří mají zřízenou datovou schránku. Poté se voličský průkaz vydává, ale to může úřad udělat nejdříve 15 dnů před konáním voleb. A to zase způsobem, že si volič na úřad přijde osobně. Zde je přípustné, že splnomocní nějakou jinou osobu a vydá mu plnou moc na převzetí voličského průkazu, ale musí opět být ověřen podpis voliče. Nebo to lze druhým způsobem, a to, že voličský průkaz zašleme voliči tam, kam si přeje, kde zrovna v tom místě pobývá, v kterém místě pobývá, a lze to případně poslat do zahraničí. Máme tu zkušenost a jsme na to připraveni. Co udělá volič s voličským průkazem, když nastane ten den D, tedy den voleb? Dostaví se tedy do volební místnosti, kterou si vybere. Musí prokázat svou totožnost, tu prokáže občanským průkazem nebo cestovním pasem. Poté odevzdá voličský průkaz volební komisi, tam mu vydá úřední obálku a jde si odvolit. Ještě je tady případ, že bude druhé kolo volby, ta pravděpodobnost je velmi vysoká. I zde lze podat žádost mezi těmito dvěmi koly, lze podat žádost o voličský průkaz, pokud tak neučinil už při tom prvním podání a nevyslovil se, že chce volit i v druhém kole volby, tak může podat žádosti mezi těmito dvěmi koly s tím, že ty pravidla jsou obdobné jako pro ten případ toho prvního kola. Jak už jsem říkal, lze požádat na městském úřadě v Otrokovicích u občanů, kteří mají trvalý pobyt v Otrokovicích. Pokud už voličský průkaz mám, můžu volit v místě svého bydliště? Pokud jste požádal o vydání voličského průkazu a ten vám byl vydán, tak jste takzvaně vyškrknut ze stálého seznamu voličů,
ta komise by zjistila, kdybyste přišel do své volební místnosti, že vám byl vydán voličský průkaz a vy samozřejmě si tam odvolit můžete, ale musíte ho zároveň odevzdat. Mateřská škola Otrokovice před Vánocemi pořádá řadu rukodělných akcí pro děti i rodiče. Také letos učitelky připravily spoustu překvapení a tak je na místě pozvat všechny zúčastněné na předvánoční posezení. A k tomu máme ještě několik administrativních informací. I letos mateřská škola Otrokovice se chystá na Vánoce, taky na nás dýchá už kouzlo Vánoc, takže pro celý adventní čas máme připravené akci pro děti, kde jsou to nejenom divadla a různé takové tematicky laděné věci k Vánocům, ale samozřejmě každoroční tvoření rodičů s dětmi, kdy rodiče můžou přijít za dětmi do školky a budeme si vyrábět vánoční ozdoby a různé krásné věci na Vánoce. Samozřejmě děti z mateřské školy budou chystat ještě vánoční výstavu na městském úřadě v Otrokovicích a chtěla bych říct, že v době vánočních prázdnin bude mateřská škola uzavřena od 23. prosince, to je sobota, do 1. ledna 2018 a otevřeme hned 2. ledna 2018 a budeme skokem v roce 2018. Ještě bych chtěla říct k tomu adventnímu času i ve školce, my se nad tím zamýšlíme a je to vlastně takové zastavení, co jsme pro ty děti udělali, co pod nás očekávají a co očekáváme my od nich. A je to i ta příprava na tu základní školu, která je dneska povinná v mateřské škole. Takže nejenom připravit děti, aby všechno uměli, ale připravit taky pro život, připravit žít v této společnosti a to je o tom, respektuj a budeš respektován. A já vám přeju šťastné Vánoce, šťastný nový rok a ať jste zdraví a spokojení v celém roce 2018. A teď se podíváme do sousedního Zlína. Zatímco naše Otrokovická beseda si připomíná 20 let od svého založení, zlínské divadlo slaví rovné půl století. A u toho nechyběla kamera naší spřátelené televize ze Zlína, která pro nás připravila následující reportáž. Na výroční den byla naplánována komentovaná prohlídka divadla, které se zúčastnila řada především těch pravidelných a věrných návštěvníků. Než bylo divadlo otevřeno, působil zlínský soubor na tehdejší malé scéně. Před 50 lety, když se postavil tady ten dům, tak jsme se vlastně přesunuli sem a otvíralo se inscenací Jánošík. A my vlastně dneska chceme tady tuto událost poctit tím, že hrajeme našeho současného Jánošíka. A je to zbojnický muzikál Malované na skle. Takže přesně po 50 letech Jánošík znovu na scéně v Městském divadle Zlín. Budova divadla je památkově chráněná. Jeviště hlavního sálu se chlubí největší točnou v republice, má průměr 13 metrů. Pro zvýšení diváckého komfortu byl snížen počet křesel v hledišti z 800 na 670. Za to přibyla tato nová scéna, původní zkušebna, která dnes pojme 140 diváků pro potřeby komornějších představení. Architekt Miroslav Řepa v průběhu velmi emocionálního vzpomínkového vystoupení prohlásil, že právě v tomto případě rád porušuje nepsané pravidlo pro autory budov, nevracet se k ním po letech, aby nebyli zklamaní. Proč já jsem už 50 roků, zejména za panem Houžou jezdím a proč tady všechny věci spolu konzultujeme, to nevím, ale je to prostě tak, že jsou výjimky, že se někam člověk rád vrací. Tak jsem se vracím opravdu velice, velice rád. Současnou kondici zlínského divadla nelze označit jinak než jako vynikající. Jako důkaz mohou posloužit dvě navazující famózně úspěšné inscenace začínající jménem Ovčáček. Na závěr vám chci připomenout, že rozsvícení vánočního stromu v Otrokovicích na náměstí před Otrokovickou besedou se koná v pátek 1. prosince. Pestrý program začíná už od 15 hodin. Tak přijďte i s dětmi. Na viděnou.